Znovu. Teď si hroze! Tak, ano. Zastavit se na vodítko. Čelem vzad. A pokorujeme směrem tady na ten výchozí bod. Tak odložíme a jdeme tu předem se rozdálenout. Vlevo, od. Čelem, zad. Pomalu. Plný krok. Čelem, zad. Plus. Krok. Pravo, od. Nebo více, tady půjdu do schrázu. Tam na tím místě něco je. To je úplně jedno, To je musíme to a když pak to tady úplně já to obožím se taky nemám docvičit. Čelem, zad. Plus. Krok. Čelem, zad. Pomalu. Plný krok. Vlevo, od. To je ale furt stejné místo. Zastavit stát. Čelem, zad. Těch zkouška nedala po sobě popájci. Řekl že je snad co vlastně. Říkal, že si nemohla pomoct. Snažím ať půl velkou fungačku. A ten znamená, no, jsme tak začali chodit do školy, ale já rozhodně pořádně. Sedni. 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 tak, pokud si to pamatuješ. Na vodítko a jdeme.
vám dělat co? Prostě ti psi chodí, oni to neří, tak se dívej. Konem, chod. Já myslím, že tady v tom chodí tohle Je, tak to říká. Bravo, Ten chodník se otočí tak, aby ti psi se měli. No, že ti psi jdou proti sobě. Já vím, ale jak se nám točí dělat. Když vyjdeš první, tak se natočíš a jdeš proti psům do protivky. No, se točí. Jo. Jako úplně tak. A už jsem to. Aby ti psi, aby šel pes a pes. Že by se otočil doprava, tak jde pes, člověk, člověk, pes. Chápeš? No, jo. Nejsou schopná nacvičit doma. čelem, zad. No to nenacvičíš doma, jak bys to cvičila doma sama. Proti chodu. Já se to potřebuji naučit. Jo, proti chodu. To je naučila základ. No já vím, ale jako sama tak to člověk dělá, ale potom se psem mám problém. Protože mě Děvka Tončata je úplná hvězda. Tonče, no. Vlevo, A Diego taky krásný. A Jídek docela je taky hezký. vlevo protichodem. No, vidíš, a řekne ti vlevo, proti chodem. Jo, jo. Ať tam nějaká Ještě jednou vlevo protichodem. nějaký metr, tohle to je jedno, tak daleko jsou. Tak rozumně, no, aby po sobě nestartovali hlavně. To je proto, víš, pro psy, kteří jako řeší psy, tak oni se budou sexuovat. A nebo ti, co se bojí, tak zase jako tahou na stranu. Tak. Vlevo, bok. Vlevo, bok. Čelem, zad. Pravo, bok. Tak. Budeme provádět kolo. Ježíš, to zatracený vstane. Položí. Zasadit. Postavit. Posadit. Tak. Chodem, chod. Tak, Bylo tam, bylo tam. Mhm. Mám to natočený. Opravte se na odložení, uvolněte 3 chodíte. Položte, jak vám dá pokoje to, tak sami 3 dostanou na místě. Jdem, chod. Zastavit stát, čelem, zad. To nevadí. Jdem, chod. Zařadíme se ke psům.
To je zrovna neskoucelý, to bude trošku ho zremysleli. Pravo zatočí světečně. Strašně dlouho. A prostě zastavíme. Pokračujeme. Čelem vzad. A jdeme. Jdeme nemusíme. Jdeme. Už jsme se zastavili. Tady zastavit, ukončit cvik.